Milí přátelé, já jsem opravdu úplně dojatá a kdyby mě bylo 30 mín, tak mám asi ten ruměnec, ale to už prostě je asi pase, ale opravdu, jak říkal pan doktor, ta komunikace byla nádherná a já jsem jako okamžitě vycítila, že je to dobré, že to je prostě, toto je dobré místo a že musím jít. A je to úplně jedno, že je to taková dálka a já jsem přijela hrozně moc ráda. Jsem opravdu šťastná, že jste přijeli, protože témata, která bych dneska chtěla sama probírat, myslím si, že to jsou témata, která dneska hýbou tímto světem a mají velkou kapacitu posunout ten svět dál a tam, kam bychom ho potřebovali posunout. Tak můžeme se do toho pustit. Ano. Ano, můžeme se do toho pustit, ale předtím jste si všimli, že tu je něco takéto biele, to jsme si prechystali prekvapeně. Takže já bych som poprosil symbolicky prestrihnutú pásku tohto projektu Slovanskej školy Slavica. Miloš, teba, Soni, teba tiež. Prosím, nech sa páči symbolicky o prestrihnutie pásky nášho projektu Slovanská škola Slavica. Tak, dúfam, že sú nabrúsené. Jo, je úplne, úplne. To som našiel tam. Takže potom... Ešte toto odstrihnem ja. Jasne, podržím ti, stíhaj. Jsou tak ostrý. Už to skoro je. Všimněte si, že to má nestrihá. Dobre, takže já len uvedím. A ještě by som to na začátok. Ak dovolíš, je dáš školským zvoncom otvorím. Úvodná hodina, úvodná prednáška na tému Zákon jednoty, všetci jsme súčasťou informačného energetického pola vedomia. Po tejto prednáške bude chvíľka pauzy a po tejto pauze bude hodina otázok, čiže nejaké pele-mele. Jednak tie, ktoré ste niektorí poslali a jednak tie, ktoré môžete potom položiť tu vy sami. Takže, Soni, Sukoji. Moc krát děkuji a já možná, jestli nevadí, budu takhle před váma stát, že se nechci určitě schovávat za ten stůl. A moc bych si přála, aby to bylo interaktivní a já budu někdy na některé z vás úplně civit, protože já tak jako ráda komunikuji, když vidím, že někdo takzvaně zabral, tak nemůžu z něj spustit zrak. Tak omlouvám se, jestli to někomu je nepříjemné, ale není to jako nic prostě z mé strany. To, čím bych asi začala, protože já nevím, jaká je skladba tady toho publika. Prostě kde jste jako kdyby ve vnímání toho, jak ten svět kolem vás je konstruován. A proto si dovolím trošku dát začátek z té hrubé hmoty, kterou nám odhalila věda. A to možná předhodím, tu pointu dám jako hned na začátku. Jako to, o čem vlastně ten posun do toho zlatého věku, nového světa, nebo do toho světa, kde chceme žít, protože všichni cítíme, že ten starý svět chceme co nejrychleji opustit. To je, my se nechceme už nikým hádat, nechceme nikoho zabíjet, nechceme, aby nám někdo lezl po krku, po zádech, aby vyšplhal na nějaký žebříček, prostě v nějaké hierarchii. Cítíme, že to je prostě překonané. A ta cesta je jasně definovaná a to lidstvo před těmi kroky stojí. A jsou tady dvě strany, které ty kroky zpracovávají. Jedna ta strana je ta, kterou nejčastěji asi můžete vnímat třeba z toho mainstreamu, která vám podsouvá. Každé to jedno téma, které vlastně před tím lidstvem stojí, se dá zpracovat tak, že vám je z toho ousko, anebo se dá zpracovat tak, že vám srdce tetelí blahem, jak je to krásné. A skutečně lidstvo stojí před nějakými úkoly, kterými musí projít a zatím vás zásobují pouze tou variantou řešení toho problému, které vám způsobuje, že nemůžete spát, jste smutný a máte z toho pocity, že to se nemůže nikdy zlomit, že to prostě pořád bude špatné. Opak je pravdou a vlastně ty stejné body se dají vyřešit úplně překrásně. Takže já si dovolím vám přinést na začátek takový ty věci, které přinesla hrubohmotná věda. Já ji budu nazývat hrubohmotnou vědou, protože nikdy se neodvážila opustit dveře nebo místnosti laboratoří, konferenční sály a ale oni to udělali vždycky tak, že řekli, co naměřili, ale neřekli, co to už znamená. Protože oni se, a já, jak jsem vyrostla v té vědě, vím moc dobře, jak to je,
Málo kdo se odváží za tu hranu, aby řekl něco, co je mimo tu škatulku, protože na ně začne ukazovat prstem, že je nějaké divné a prostě, že vnímá prostě já nevím co. Takže vědci vždycky zarazili se někde a neodvážili se otevřít ty další dveře, aby vysvětlili, co to, co oni zjistili a vybádali, co vlastně znamená. A to, jak vlastně to lidstvo se posune dál, tak to není tím, že bude mít nové technologie nebo já nevím, lepší auta. Věřte, je to tím, zdáli se nám podaří pozvednout naše vědomí, naše vnímání, prostě jak vnímáme svět kolem nás. Je to totiž evoluce vědomí. A marxismus sice říkal, že tvar tvoří vědomí, ale když v tuto chvíli před tyto vaše staré znalosti dáte znaménko mínus a vynásobíte to mínus jedna, tak budete tam, kde to asi je. Všechno, co se jenom dalo, překroutili. Není tomu tak. Evoluce tvaru je až sekundární, druhotná evoluce vědomí. To je primární. Nejdřív se vyvine vědomí a potom vznikne třeba nějaká modifikace toho tvaru. A to, co je teď před náma, je, abychom porozuměli a jenom to dokážeme díky tomu, že máme intelekt, který jako dozrál do nějakého stavu, který je schopen chápat i velmi těžká témata, jako třeba kvantovou fyziku. Já vám vysvětlím základní pojmy, o kterých chci vlastně mluvit. A protože máte vědomí na této úrovni a máte intelekt na této úrovni, tak tato kombinace vám umožní, aby ten intelekt vlastně, to nebude skokovitý vzestup, to je taková pomalonká spirála, ale já budu doufat dnes, že ta spirála se rozkroutí a že to začne. Dovolím si teda exkurs do té 3D hmoty, co prostě tady ti věci vybádali. Možná jste zaregistrovali před nějakou dobou zemřel Stephen Hawking, toho jste všichni znali, to byl vlastně kvantový vědec, kosmolog. A on celý život zasvětil tomu, že chtěl dokázat, že není Bůh. A Bůh je jméno, někdo mu říká stvořitel, já mu říkám stvořitel, někdo tomu říká zdroj, někdo tomu říká prime creator, jako primární nejvyšší tvůrce. A není to teda nikdo, koho můžete najít v těch kostelích, že někde je ukřižován či podobně. Toto je všechno zase cosi, co udělali lidi, aby zametli ty stopy, zakouřili za těma stopama a pro nás to byl úkol, aby jsme odhalili, že nám toto provedli. Takže Stephen Hawking, který svůj život zasvětil tomu, že chtěl dokázat, že není Bůh a opravdu se tomu hodně věnoval. Ve Vatikánu byly takové konference, který se účastnil papež, účastnila se tady ta jako kvantová klika, to nazvu, a vždycky bylo jako, že vy kvantoví vědci to řekněte sem a my církev, tady začíná teda ten Bůh a my to máme tady a nepleťte se nám do toho. A oni ti kvantoví vědci ani nechtěli, protože cítili, že za tou hranou je taková ta metafyzika a toho se hrozně báli, protože to neuměli těma rovnicema vysvětlit. Ale vy zcela jistě znáte takový ten pocit, že třeba nevím, stojíte někde na nástupním ostrůvku tramvaje a najednou cítíte, že vám někdo civí do zad, ten pocit. Že vás někdo pozoruje, to určitě jste zažili. A toto je ta kvantová fyzika, kvantová biologie v praxi. Takže toto je to, co jste zcela jistě zažili, nebo najednou jste měli pocit, že s někým sdílíte nějakou myšlenku. A není to, že by vám přeskakovalo. To jsou prostě věci, které skutečně dokážeme a je to, co jste asi už zažili. Takže Stephen Hawking, než zemřel, tak vlastně úplně převrátil všechny svoje teorie a ve své poslední knize, kterou napsal tím způsobem, že ho nelze nazvat jinak než metafyzika, a já trošičku odbočím. Víte, že on byl postižen amyotrofickou laterální sklerózou, to je taková choroba, která vlastně likviduje nervovo-svalovou, prostě ten přenos a on byl vlastně nehybný ke konci svého života úplně. Takže na začátku měl vozejček, měl takovou páčku a tou páčkou vybíral na monitoru slova, protože nemohl mluvit, ještě byl po tracheostomii kvůli zápalu plic. Potom ten jeho stav progredoval a na brýličkách měl takové čidlo a jak mrkal okem, to ještě dokázal, tak tím okem jako kdyby vybíral slova na monitoru a tím tvořil ty věty, které byly jednoduché, ale trefnou se naučil nebrvlat kolem, ale jako jet vlastně na komoru.
A potom už nemohl ani to. A v té době se jeho blízkým spolupracovníkem stal Thomas Hertog, doktor, možná už teď bude asi profesorem, Thomas Hertog. A jejich komunikace už vůbec nebyla ani přes toto, ani přes brejličky, ale Thomas Hertog před ním stál, před Stephenem Hawkingem, díval se mu do očí, nabízel mu ty věty, jak doufal, že správně pojmenovává tu jeho teorii, kterou on chtěl lidem vlastně před smrtí předat. A jenom podle toho, zdali Stephenovi zasvítili oči či ne, tak věděl, zdali to bylo správně či nebylo správně. A tímto způsobem, který se nedá nazvat jinak dle mého, než zcela jistě z velké míry metafyzický, tak sepsali oba dva nádhernou knihu, kde Stephen Hawking těsně předtím, než šel za stvořitelem, či bohem, či zdrojem, už je na vás, jak mu budete říkat, tak vlastně řekl, že vesmír je designován, že to není žádná náhoda, že je designován a že vlastně ten, kdo ho zdesignoval, ten nejvyšší designér, je nesmírně obdivuhodná bytost, protože, a to dodávám já, protože ho designoval láskou. Ten vesmír je založen na lásce. Ten vesmír není založen na tom, že chce, aby někdo bojoval s někým. Ten vesmír má, a láska je druh energie. To jsou všechno energie, které rovněž můžete cítit. Že jsou někdy z ježíků, že máte husí kůži, když něco. Tak to jsou prostě energie, které vnímáte. A Stephen Hawking prostě ke své smrti, než teda odešel za stvořitelem, tak prostě lidem sdělil, že celý život se mýlil, a ten vesmír je designován. A to na podporu toho, že je designován, tak on samozřejmě to vyjádřil v rovnicích, kvantovou fyzikou, řečí kvantové fyziky. A prostě oni totiž věci pozorovali, že vesmír má charakteristiky hologramu. A hologram je cosi, co vzniká tak, že laserem osvítíte nějaký objekt, třeba tady ten stojan, a potom přes nějakou sérii zrcadel, to popisuju ten stav, který jako dnešní věda zná, tak přes sérii zrcadel se udělají nějaké jako kdyby obrazy, pak vznikne takový interferenční obraz, který vypadá, jako kdybyste si vzali louži, kaluž vody, naházeli tam neustále kamínky a ty kroužky se prostě různě překrývají, přelévají do sebe, takže vznikne obraz, který v podstatě je v jedné rovině, 2D, je nečitelný pro normální oko, protože to jsou jen takové kroužky, které prostě, a jsou to různé jako interferenční obrazce. Ale když se zase laserem, který vytvořil tyto kroužky přes ten systém zrcadel, posvítí na ten papír, plane prostě s těmi kroužky, tak najednou dokážete zrekonstruovat zpět přesně obraz toho stojanu, který vypadá tak, že byste přísahali na všechno možné, že je reálný. A toto je cosi, co kvantová fyzika už vlastně mnoho let popisuje, ale oni vždycky jenom řekli, ano, vesmír má charakter hologramu, takže jsou to prostě, my dekodujeme nějaké holografické obrázky, které si dokážeme představit jako 3D. Nešli nikdy dál. A ta další otázka zatím to je, dobře, tak máme tady jakousi iluzi, evidentně, oni to popsali, že to je iluze, že prostě my žijeme v jakési iluzi, která nám připadá, že je velice pravdivá, že je hmotná, všechno my vnímáme, že je to tak, ale oni se neodvážili otevřít ty dveře a říct, tak dobře, tak je tady ten hologram, my ho vnímáme jako úplnou realitu, ale kdo ten hologram vytvořil, kdo to udělal a proč ho udělal? A toto jsou dvě otázky, kam oni se nikdy neodvážili, protože jim to zavánělo metafyzikou a tím, že na něj dobře ukazovat prstem, že jsou nějakcí jimi, řekněme. Ale my se odvážíme tam a to já vnímám, že je prostě moje úloha, protože já miluji kvantovou fyziku. Můj obor je kvantový, molekulární biologie používá spoustu kvantových jevů, takže my to vlastně v tom žijeme. My si představujeme, co děláme v těch zkumavkách, to není možná ani vidět. My jsme na úrovni nano, 10 na minus 9. Ty děje jsou kvantové ještě níž, takže moje představivost je, dá se říct, jako laboratorně bezbřehá. Já pipetuju asi jako představuju, co se to tam děje a je to jako nesmírně vzrušující pro mě. Takže pro mě nebylo těžké jako pochopit tady tu myšlenku, protože to bylo vlastně jako můj svět. Takže kdo to vytvořil a proč to vytvořil? Takže Stephen Hawking ve své poslední knize napsal, že vesmír je designován a je zatím nějaký úžasný designér, který to udělal tak, že ani lísteček na stromě se nepohne, aniž by proto byl důvod. Takže to, že vy jste přišli sem, není náhoda, že jste se nudili a nevěděli jste, proč byste sobotní odpoledne měli trávit takto. Ono vás to sem prostě přilákalo, protože
doufáte a já rovněž doufám, že vám přinesu ty myšlenky, informace, ty obrazy, kde pochopíte, že to je skutečně tak, že to nebudete jenom poslouchat jako nějakou zajímavou věc, ale že to doteče, že to doteče sem a pro vás to bude už úplně jako jasná zpráva a bude to pro vás taková, s tím se budete budit a s tím budete usínat, že toto je ten svět, ve kterém žijete. A potom začnete chápat, proč se vám dějí různé věci, proč máte nějaké věci udělat a podobně. Tak, takže kdo to udělal, je ten velký designer. Já mu teda říkám stvořitel, creator, prostě ta literatura je prostě, ale create znamená tvořit, prostě stvořil. A proč to stvořil, tak ta odpověď na tuto otázku je dle mého názoru a jako troufnu si říct, že nejsem daleko od pravdy tady. On to stvořil pro vás, abyste se v té iluzi, kterou vnímáte jako naprosto pravdivou, že byste dali nevím co za to, že bílá košile toho pána tady vepředu je bílá, že mu vějou ty rukávy, že prostě, že on je, že když na něj šáhnu, tak je, on bude mluvit. A ano, je, že? No. Je to krásná iluze, ale skutečně, když se oprostíte od toho, že jenom je to hmota, že věříte jenom v tu hmotu, tak zkuste se oprostit od toho a vnímat to očima toho kvantového fyzika, který v tom žije a pro něj to je jasné, že to je iluzorní. Pouze se neodvážil jít dál, aby řekl, co to znamená, že to je iluzorní. Takže vy se vyvíjíte v nějaké iluzi, která je tady proto, abyste se učili. A ta další část té odpovědi je dle mého úplně překrásná a ta je, že stvořitel, to je stvořitel, kdo se přes vás učí. On totiž, stvořitel je vědomí, to je to láskyplné vědomí. Já vím, že teď totálně nabourávám nějakou náboženskou doktrínu, ale vězte, že náboženskou doktrínu vytvořili lidé, aby vám zakryli tuto informaci, která je opravdu zásadní. V každém z vás, víte, že nějaká lidská duše, to se i tak říká, že moje duše bolí, moje duše zpívá, tak. A ta duše, to je drobná částečka toho stvořitele, to je on, ten kousíček. A on se rozprskl ve vás a on potřebuje, aby přes vás nabíral, jak se mu to jeho stvoření povedlo. Protože on to nedokáže jinak, on potřebuje vás, vy jste ty tykadla, ty senzory jeho, přes které on vnímá, zdali ta levandule voní. On neumí tam dát nos k tomu, potřebuje váš nos, aby vy jste přiložili ten nos k tomu a řekli, to krásně voní. A potom přijde někdo jiný, přiloží ten nos k tomu a řekne, mně to teda až tak nevoní. A potom přijde někdo a řekne, mně to voní v kombinaci s tímto. A on všechny tyto informace, věřte či ne, on je bere, on je prostě online bere, on je bere přes vás, takže to, co on potřebuje, ten, kdo vás stvořil a do této iluze vložil, abyste se v tom, co vám připadá, že to skutečné, abyste se učili všechno, co vám přijde do cesty, abyste se tomu nevyhýbali, abyste všechno očuchali, ochutnali, postavili se k tomu, co to po vás chce a abyste na to reagovali tak, a teď si dovolím to říct, aby on měl radost. A on bude mít radost, ten, kdo vás stvořil, ten velký designer, který vás stvořil do tohoto holografického vesmíru, tak on bude mít radost, když zareagujete se šarmem. A reagovat se šarmem znamená, když se objeví přede mnou nějaká situace, která může zavánět nějakými nepříjemnostmi, no tak nehodím flintu do žita hned, ale podívám se na tu situaci, co to chce být, co mi to říká. Protože každá ta situace, kterou mi ten velký designer předloží před nos, tak mi tam předloží pouze proto, že on ví, že mám všechny nástroje na to, abych to vyřešila a se šarmem. On mě nepostaví do nějaké situace, abych já se jako zhroutila a prostě on to nechce, on není krutý. On je nesmírně vtipný. Bude si z vás dělat legraci, protože vás bude, nebo vás neustále, celý život vystavuje situacím a je zvědavý, jak vy zareagujete. A třeba vy máte pocit, že neustále prostě řešíte jeden problém. Vyřešíte ho s jedním člověkem. A v bledě modrým se obnoví zase a zase.
A to není proto, že on by vás chtěl nějak šikanovat nebo prostě se na vás vozit. To je proto, že on není úplně spokojený s tím, jak jste to vy s vašimi vlastnostmi a danostmi vyřešili. On se domnívá, že jste to mohli vyřešit s lepším šarmem. A domnívá se, že byste to mohli vyřešit tak, aby to nebylo pouze pro vaše dobro, ale aby to bylo pro dobro všech. Takže pokud budete řešit jakoukoliv situaci a dokážete tam vypátrat myšlenku, že pokud ji vyřešíte tímto způsobem, tak to třeba odložíte na 14 dní, na měsíc, tak toho prosím pěkně nezajímá. Jeho zajímá, abyste to vyřešili tak, že buď to pomůže vám vyřešit nějaký váš problém, který vás dlouhodobě trápí, nevím, partnerský, nevím, jakýkoliv, finanční, anebo to dokážete vyřešit ještě super deluxe s největším šarmem, že to vyřešíte tak, aby to vaše řešení přineslo ještě užitek někomu dalšímu. A pokud to vyřešíte takto, tak získáváte 100 bodů ze 100 možných a už nikdy se vám nestane, aby vás vystavil té samé situaci, protože pochopil, že to umíte řešit s tímto významným šarmem, že nejenom abyste to odložili, nebo abyste to vyřešili pro sebe, ale abyste to vyřešili, aby to i někomu jinému přineslo dobro. Protože vesmír, který je založen na energii lásky, a láska není to růžové slovo zkompromitované, jako známe tady, že to je nějaká fyzická láska, nebo já prostě nevím, vůbec ne. Ten nejkrásnější energie, která v tomto vesmíru existuje, a ten vesmír je na ní založen. A všechno to, aby to bylo pro dobro někoho dalšího, tak znamená, že dáte těm lidem, nebo prostě pro koho to uděláte, dáte jim tu lásku. A to zase není žádné růžové slovo, ale můžete to vnímat jako, že máte s někým soucit a proto uděláte cosi, malinko se ustraníte, uskromníte a uděláte něco ze soucitu, abyste někomu pomohli, protože cítíte, že má problém. To je láska. Nebo to uděláte proto, abyste viděli, jak se dítě směje. Tak uděláte cosi, že malinko se uskromníte a dáte, pomůžete a to dítě se směje. To je láska. Láska není to růžové, zkompromitované slovo, ale láska je to, co byste měli dýchat, vdechovat a vydechovat a dávat kolem sebe. Dobrotivost, dobrá vůle, velkorysost, schopnost odpouštět. Když mi někdo něco udělá, tak znovu to vyhodnotím tak, že asi se dostal do situace, že nemohl jinak, že to prostě udělal a nebudu to brát, že chtěl ublížit mě, ale nedokázal to vyřešit s tím šarmem. Takže nebudu nad ním, že to je nějaký špatný, nebo prostě, ale řeknu, tak asi musel, ale já se na to povznesu, protože chápu, že já to dokážu se na to povznést. A já jsem to pochopila sama na sobě, když mě tam týrali prostě 4 roky, co se do mě vešlo, jako to bylo hrozný. Předsoud, zakleknout laboratoře, zničit, do mediální šikana, jako hrozný, možná jste trošičku z toho zaregistrovali. A když jsem z toho tak nějak vyplula, tak jsem si uvědomila, že toto malé tělo najednou má v sobě takového ducha, který tam ani nebyl, on tam prostě spal. A ten duch jako narostl do takové míry pod tady tím tlakem a uvědomila jsem si, že nemám absolutně vůbec jediná myšlenka nespadne mi jako do představy, že bych se chtěla někomu mstít za to. A mohla bych si teď vychutnat, že prostě to, co mě říkali, přeci se ukazuje, že já jsem měla pravdu, ne oni. Já jsem úplně nad věcí, vůbec. Voda, hladina se uzavřela a já jsem to všechno dala pryč, protože pro mě to byly ty rekvizity, které mě stvořitel dával do cesty, protože potřeboval, aby tady z toho malého těla, které žilo v laboratoři, jenom pipetovalo a představovalo se, co tam ty atomy a já nevím, co dělají, tak aby prostě udělal jako svého. Já si připadám, že jsem ve službě, to jako se nedá jinak nazvat. Já jsem ve službě a jsem vděčná, jsem šťastná, že mi to svěřila. Já se teda snažím to lidem ty myšlenky podat tak, jak jsem to za těch mnoho let nastudovala, jak jsem to všechno zanalyzovala, jak jsem to zesyntetizovala, aby to dávalo smysl, abych vám jenom neříkala nějakou přednášku na téma, nevím, že jaké jsou kvarky, jaké jsou leptony a hadrony, ale abych vám to dala v tomto kontextu, že co to vlastně znamená. Co to znamená, že vesmír je holografický, co to znamená, že je designován. Abyste pochopili, že je to pro vás. A abyste pochopili, že to je sice pro vás, ale taky musíte dát zpětnou vazbu tomu, kdo vám to dal. To tak je.
dám, dáš. A ten, kdo vám to dal, tak je opravdu velice, velice zvědav, jak to vaše vědomí, které je na úžasné úrovni na této, v této době, jak to prostě dokáže, jak dokáže zabrat. Jak dokáže zabrat v této extrémně těžké situaci, že to, co vám tady já říkám, a měli jste se to, měli jsme se to všichni učit od základní školy, jak to vlastně, jak ten svět je, že my tady nejsme od toho, aby jsme si vydělali na auto, nebo aby jsme si postavili dům, ale jsme tady o to, aby jsme se učili, aby jsme rostli, aby naše vědomí rostlo pod vlivem těch všech událostí, které nám přicházejí do cesty. Toto jsme se měli učit od základní školy, ale to nám bylo odepřeno. A on to ví, že nám to bylo odepřeno a je nesmírně zvědav, jestli to dokážeme odhalit, že nám to bylo odepřeno a že vlastně ten princip je tento. Že jsme tady, aby jsme se učili tím, že všechny nástroje, které použijeme na řešení situací, které nám přicházejí do cesty, budou prosyceny láskou. Když tady se pohyboval Ježíš Kristus před 2000 lety, tak on říkal, nemusíte si pamatovat žádný desatero, já to po vás vůbec nechci, to jsou navíc jako nějaký samý zákazy a nesmíš a tak. A já nechci vám říkat nesmíš, nebo musíš. Jediné, co si zapamatujte, je, když Ježíš Kristus se pohyboval a svým učedníkům, jednoduchým lidem, rybářům, prostě kázal, říkal, žijte láskou. A žijte lásku. A co to znamená? Buďte dobrým člověkem. Takže jak víte, že máme portfolio různých lidských vlastností, kdy jsou tady příšerné naše vlastnosti. Všichni víte, že i takové máte, že to ještě se nám nepodařilo nikomu to úplně vyčistit, ale víme o nich a snažíme se to vyčistit. A pak je tady druhá strana těch našich vlastností, které jsou překrásné. A ono to funguje, je to těch, jsou dokonce, jsou vesmírné zákony, 12. A ty nám rovněž neukázali, neučili nás. A ten, který je úplně nejvyšší, zákon jednoty, já se k němu hned dostanu, ale je tam jeden z těch zákonů, který je zákon dopadu a odrazu. A zákon dopadu a odrazu mluví o tom, že jakou dám, tak takovou dostanu. Takže pokud dám špatnou, no tak nemůžu čekat asi, že by někdo na mě zareagoval láskyplně, prostě zareaguje na mě rovněž agresivně. A je to skutečně tak, že pokud vy si vaším úžasným intelektem, který je dneska o 2000 let starší a má za sebou jakože strašný trénink, to, co nedokázali pochopit rybáři, když se tady pohyboval Ježíš Kristus, tak stvořitel je přesvědčen, že dneska už máte kapacitu a šanci to pochopit. Takže kdyby tady byl dneska Ježíš Kristus a říkal by vám ty věci, tak byste řekli, oho, jasně, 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 chápu, chápu, nemusíš ani tady ty příhody, běž prostě to s Marií Magdalenou a my tady budeme, jako my chápeme. Takže ale dneska to vědomí už je tady, že má tu kapacitu to pochopit, protože věda nám to umožnila a chápeme tu vědu. Takže pokud vy budete kolem sebe šířit a používat ty dobré lidské vlastnosti, o kterých moc dobře víte, které jsou, velkorysost, schopnost odpustit, soucit, pomůžu, nebudu se upřednostňovat, nebudu štengrovat svoje ego, prostě nebudu chtít být ředitelem země koule, prostě bude mi opravdu stačit, že budu dělat práci, která je užitečná. A zase dovolím si mluvit ze své zkušenosti. Před 4 lety ještě pořád moje ego bylo teda jako rozměru pozoruhodných. Já jsem jako, můj život byla prostě věda, jezdit po světě, přednášet, prostě to bylo, já jsem jako byla úplně to strašný, strašný. A potom, ale to mi stvořitel dal všechno do cesty, on potřeboval, abych prošla, říká se tomu smrt ega. Prostě projdete takovým peklem a vysune vás to ze všech vašich pozic, které jste měli. Mě prostě vyštípali z humánní medicíny. A já jsem z těch jako celosvětových pódií skončila v malé vesničce u Prahy a vyštípali mě z humánní medicíny, starám se o zvířátka. A jen si říká, co jsem komu udělala, co to, co, proč? Co? Proč je to takhle jako úplně jako sešup držkopád hrozný? Ale to bylo proto, že stvořitel potřeboval, abych prošla smrtí ega, abych neupřednostňovala svoje nějaké vize, nebo prostě jak si myslím, že by to mělo být. A já teď možná cítíte, že vám jakože vnucuju nějakou myšlenku, ale já tuto myšlenku jako vnutit musím, protože tady je opravdu jako velký tlak té historie, že církev jak to myslí a podobně, ale to všechno vymyslí lidi. Takže já si dovolím vám ještě
zbytkem mého ega jako vnucovat tyto myšlenky, ale ty vznikly jako na základě toho, že jsem v tom ležela, mnoho let jsem v tom ležela a studovala jsem filozofická díla, stará náboženská díla. To, co se vykopalo v horním Egyptě v Nag Hammadi ve 45. či 48. roce, rovněž ne náhodou, což ukázalo, jak, co asi ten Ježíš Kristus tady vlastně říkal a jaká je diskrepance mezi tím, co on chtěl a tím, co tady jaké asi náboženství nám vnucují. Krásné věci o tom, kdo byla Marie Magdalena, to nebyla žádná převrácená hříšnice či podobně, to byla vzácná osoba, která byla, možná trošku jako znáte ty výrazy, byla dvouplamenem Ježíše Krista, byla vlastně druhou polovinou jeho duše. Takže on se scelil, když ji potkal a oni se tak doplňovali, že to bylo překrásné, oni udělali spoustu práce, ale v prostředí, které nebylo na to připraveno. Rybáři nechápali tyto věci, kdybych jim toto, co říkám vám, říkala jim, že je to nějaký hologram a nějaký laser a něco svítí, no tak by asi koukali a šli by lovit ty ryby. Takže oni sem prostě přišli v té době, kdy to bylo extrémně těžké, ale stejně zaseli to semínko, že by přeci jenom člověk měl žít jako hodný člověk a měl žít tu lásku. Akorát to potom uchopili ty různé církve a udělali z toho nástroj moci. Musíš dělat toto, protože pokud nepůjdeš, tak na svaté zpovědi nedám ti rozřešení, tak se to vyřešilo tím, že zaplatili a rozřešení. Takže se to vlastně celá překrásná, to překrásné, co on přinesl, že se má žít lásku a lidi se mají k sobě chovat lidsky, tak se to vlastně uchopilo jako zlou stranou. No, ale ty myšlenky pořád vlastně trvají. Takže pokud vy se budete chovat, ze začátku to bude těžké, protože pokud žijete v nějakém prostředí, kde pořád něco jako řešíte, v práci je to komplikované nebo podobně, je těžké se od toho jako odpoutat, takže to bude vaše aktivní práce, abyste to jaksi odfiltrovali, že to nechcete, prostě to nechcete a začnete se chovat jako vlídný a dobrý člověk. A to, co dáte, bude se vám vracet, zákon dopadu a odrazu. A najednou zjistíte, že od té doby, co z začátku se jako pracně snažíte, ale potom to už bude samo, tak najednou kolem vás i harmonie. A už se s váma nikdo doma nehádá, protože vy nereagujete na ty zádrabky, že vás tam prostě pořád vtahuje. Ne, děkuji. A jak se toto stane, že vlastně vy začnete šířit to světlo, no tak oni buď od vás půjdou pryč, protože nebudete s nima, jako oni se chtějí hádat, vy se nechcete, a nebo na ně budete mít rovněž ten vliv, protože toto je nakažlivá nemoc. To je jedna z nejvíc nakažlivých nemocí, láska. Pokud se k někomu chováte hezky, tak najednou on se k vám taky chová hezky. To tak prostě je. No a toto je vlastně celý princip toho, co ten stvořitel po nás chce. Chce, abychom pochopili, že tady nejsme jen tak náhodou, že každý tady máme úkol, pro který jsme sem přišli, a chce pomocí nághamáckých svitků, kde je jasně napsáno, že takzvaná preexistence duše, to znamená, že ta duše se opakovaně vrací do toho školícího střediska iluzorního, aby se učila, aby rostla, tak ta preexistence duší, to bylo to, co Ježíš Kristus kázal. On vůbec neříkal, že jste tady pouze jedenkrát, máte jenom jednu možnost a pokud nebudete hodný, pejskové hodný, no tak skončíte v pekle, když budete hodný, tak skončíte v nebi. Toto udělala ta církev, já ji teda nazvu nesvatou, protože oni uchopili nádherné myšlenky, vyřezali z toho všechno, co jim připadalo, že by bylo nebezpečné a podrývalo jejich autoritu. A to, že vy byste od malička věděli, že jste sem přišli proto, aby se vaše duše učila, že má nějaký svůj záměr, ta vaše duše, vy ho máte odhalit ten záměr, no tak to by jim způsobilo velký problém, protože vy byste nekonvenovali s tím, že oni říkají, buď poslušný, udělej to a udělej toto a nedělej toto. Vy byste si jako jeli svou a to oni nemohli dopustit. Ale dneska jsme ve stavu, že stvořitel vás vybízí, abyste si jeli svou. Abyste porozuměli, a to je ten hlas tady odsaď to jde, to nejde z hlavy. Mysl je nástroj 3D hmoty, který vám ukazuje, jasně, tady je díra, minule si tam do toho prostě spadl, tak teď si dej pozor, obejdi zprava či zleva, nespadni do ní zase. To je mysl, která vám dává stereotypní
návody na přežití na základě toho, co jste se naučili. Ale dozrála doba a už dozrála tak, že ta hruška není takhle krásně zelená, ona už je žlutá, ona už prostě je úplně téměř přezrála ta hruška. A ta doba dozrála, že vy musíte se vtáhnout do sebe. A to se stane pouze v tichu, to se nestane v rozhovoru s někým jiným. To se nestane v rozhovoru s někým jiným. To se nestane, když budete koukat na televizi nebo poslouchat nějakou hudbu v rádiu. To se stane, když si prostě někam se, jak se říká, zalezete do ticha, do přírody, nějakého koutku, kde na vás nikdo nemluví a zeptáte se, duše moje, co ty po mně tady chceš, co tady mám já udělat? A třeba už není dostatek času, abyste to stačili, protože když je někomu, nevím, 99 let, no tak už toho moc jako nestačí. Ale i to, že se vám podaří ten trik tohoto, této iluze překonat a pochopíte, že jste sem nepřišli náhodou, ale protože vaše duše má pro vás nějaký program, který rozhodně není, abyste šli někoho zabíjet, abyste něco ukradli, abyste si jenom vydělávali na auto, abyste prostě něco zašméčili. To není její program. Její program je naučit se něco láskyplného, dobrého, ideálně v prostoru láskyplnosti, to znamená využití těch dobrých lidských vlastností, protože tam se to odhalit dá. Takže půjdete někam do ticha a pokud ještě nemáte ten kontakt, no tak to nebude hned. Ale musíte a zase zkusíte. A zase zkusíte. A ono najednou uslyšíte takové jako, to nebudete slyšet v hlavě, nebo to je, najednou budete jako vědět, že vám někdo něco řekl. Je to jako kdyby takový informační balíček, který dekodujete ve své hlavě a najednou úplně přesně víte, že máte jít doprava. A nemáte žádné racionální vysvětlení, proč byste měli jít zrovna doprava, když všichni jdou doleva. Ale vy budete mít úplně jasnou představu, nevyvratitelnou, prostě vy budete vědět, že musíte jít doprava. A to je ten hlas té duše. On je tichonkej a nemluví vám do uší, to nebudete slyšet jako v uších, to budete prostě najednou vědět tudy. A toto je to, co se musíte pokusit, pokud už se vám to nepodařilo, vyhledat, protože tam ta duše vám řekne, co máte dělat, protože vy jste sem přišli s nějakým úkolem. Nejenom se narodit, zemřít a mezi tím pivo pít, ale prostě něco tvořivého dělat. Protože tento vesmír je založený na tvoření, nikoli boření, tvoření. Takže vlastně, když se podíváte velice kriticky na svůj život, to nebudete nikomu říkat, nikomu se nebudete zpovídat, aby vám řekl zdali ano nebo ne. Vy moc dobře víte, svědomí takzvaně vám to řekne, co jste udělali špatně, co jste udělali dobře. Takže to, co jste udělali špatně, tak vemte je na to, že to asi nebylo pod hlasem té duše, ale bylo to pod hlasem toho vědomí, které vám řeklo, hele, tak můžeš, nevím, toto prodat za víc, protože ten neví, že to stojí míň a za ten rozdíl si něco koupíš. Toto není hlas duše. A znovu opakuju, hlas duše je hlas stvořitele, protože ta duše, to je ta částice, ta energetická částice jeho, toho informačního pole, toho zdroje, kterou on do vás umístil a umístil ji tam proto, že ví naprosto přesně, že máte kapacitu ten program té duše odhalit a využít. A někdy ještě bych ráda, jsem to i vícekrát říkala, ale možná jste to nezaregistrovali. Když vám prostě přijde, že vás ten život trápí, že to je jako, co se vám takhle, proč to je, tak jedno staroegyptské božstvo sepsalo takový text, je to krásně vysvětlili, a já jsem to pochopila, když jsem bádala nad tím, proč já se nechci mstít těm lidem, co mi prostě udělali takové opravdu nepříjemnosti, řekněme to tak jemně. A já jsem jako pochopila, že tam byl nějaký trik, ale nevěděla jsem, kde je ten trik. A v tom starém textu bylo psáno, že má vlastně člověk pochopit, že jak, a to byl staroegyptský, to podívejte, kde jsme, jak v hluboké historii, má pochopit, že skutečně ta duše se vyvíjí v nějaké iluzi, jako kdyby v nějaké polepšovně, nebo já nevím, jak to nazvat, jako dnešní terminologii. A všechno, co potkává ve svém životě, je pouhá rekvizita. Všechno je rekvizita. Ať je to, že
si zlomíte nohu a co si, to je rekvizita, že jste si zlomili nohu a máte zareagovat se šarmem na tu situaci. Rekvizita bohužel je i to, že vám zemře dítě. A i to je rekvizita, která vás učí, že jaká, abyste z toho, vy jste z toho, jako nešťastný je slabé slovo, ale jakákoliv závislost, závislost na hraní v automatu, závislost i na jiné osobě, je takzvaně nízkovibrační. Vy máte být prostě svéprávná, svébytná bytost, která není závislá na ničem a na nikom. Takže když vy sem přicházíte se učit nebo odnaučit závislosti, protože to vás táhne dolů. Víte, že každá závislost způsobuje, že hledáte, abyste to, hledám ten alkohol, ty cigarety, jo. A jakmile tyto závislosti nemám, tak žádný alkohol nehledám, žádné cigarety nemám, nehledám a žiju vlastně svobodný a krásný život. Neomezuje mě to. Takže jakmile se nedokážete za mnoho těch cyklů reinkarnace, já budu to slovo používat, protože to slovo se používalo, když se tady Ježíš Kristus pohyboval, on ho normálně používal. Pouze potom bylo vyškrtnuto z těch církevních doktrín, abyste nevěděli, že se tady vracíte opakovaně a že máte šanci, že máte tu naději. Oni vám dali jenom tu jednu šanci. Takže vracíte se sem a pořád jste se nedokázali odnaučit té závislosti. Jste závislí na manželovi, na nějakém hmotném statku, na svém domě, že jste vám podařilo, prostě jste závislí na penězích, na něčem. A to vesmír, rovná se stvořitel, Bůh, on nechce, on prostě chce, abyste byli svéprávné bytosti, které reagují bez jakýchkoliv závaží umístěných vám, pověšených vám na nohou. Takže pokud si nedokážete odnaučit závislosti na penězích tím, že vám je někdo neustále ukradne, až vy pochopíte, že dobře, tak jsem si zase zahrabal, nahrabal, zase mi to někdo ukrad. Pokud pořád jako nemůžete to pochopit až do své iluze smrti, protože smrt je rovněž jenom iluzorní věc, no tak vám dá takovou jakože těžkou řachu, prostě dá vám, že vám zemře dítě. Protože jste byli závislí na tom dítěti nebo na tom manželovi, opustil vás manžel. Prostě dostanete takovou lekci, takovou rekvizitu, kterou si zasloužíte, abyste už, pane Bože, konečně pochopili, proč tu rekvizitu vám ten vesmír neustále dává do cesty. A jakmile to pochopíte, že je to tak, no tak už tuto rekvizitu do cesty nikde nedostanete. A dostanete další. A ten, kdo je mladá duše, že jenom odskočil od toho stvořitele, protože to je kontinuální proces, no tak dostává ta mladá duše jednoduché úkoly. To je prostě jako v první třídě základní školy, nebude někdo počítat integrály. Ale jakmile už je ta duše jaksi lepší a lepší, zkušenější, no tak protože ten stvořitel přes tu duši vaši, což je on, on se ve vás stělesnil v této hmotě, tak on potřebuje, aby se přes vás učil, aby využil tu vaši kapacitu. Takže malinký bude počítat 1+1 rovná se cosi a zkušenější už prostě půjde ty integrály. A on je zvědavý, jak to prostě vyřeší ten integrál. A on netrestá, on je zvědavý. On prostě skrz vás, on prozkoumává to, co stvořil. A to je to nádherné na tom. Takže vy byste měli porozumět, že to, co vy vlastně tady žijete v této skutečně kvantovou fyzikou před mnoha lety popsanou iluzí, holografickou iluzí, tak není proto, abyste se tady trápili, trpěli, vůbec ne. Pokud se trápíte a trpíte, je to proto, že neustále vám ten vesmír, ten stvořitel, dává do cesty ten problém, který on chce, abyste vyřešili. A musíte ho vyřešit tak, že pochopíte, že nechcete být na nikom závislí, že chcete pomoct. Prostě toto je ono, to je celý trik vlastně toho, jak žít. Takže každá situace, která se vám dostane do cesty a vy vyhodnotíte jako velice nepříjemnou, tak nemůže v žádném případě pro vás s tímto intelektem a s tímto vědomím, jak dneska máte, znamenat, že od toho utečete. Nebo že se toho zaleknete. On vám nedává do cesty nic, aby chtěl, abyste se zalekli, protože strach je nejnižší vibrační úroveň. A
Všechno je energie, všechno je energie. Jak říkal Albert Einstein, E rovná se MC na druhou. To znamená, energie je spřažená s hmotou. Hmota, energie, rovná se, tam je nějaká konstanta, rychlost světla, dnes už rovněž víme, že není to až taková konstanta. Takže všechno, takže pokud energie rovná se hmota a hmota rovná se energie, tak z toho logicky plyne, že hmota, toto, je energie přetavená v tuto látku, v tuto barvu, kterou vnímáte, prostě v to, co tady vidíte, ale je to energie. A zcela jistě jste zaregistrovali ve svém, jak chodil jste do školy a podobně, víte, že částice, kvantové částice, jako třeba elektron, si můžeme říct, tak mají dvě podoby, jsou duální. Můžou být jako vlna, to znamená, že jsou všude, v každou chvíli všude, a nebo, a ty experimenty byly provedeny, a to jsou rigorózní experimenty, pokud na ten elektron zaměříte svoji pozornost, tak on se najednou změní v částici, v hmotnou částici. Takže energetické pole, jakási vlna, se pod vlivem vaší pozornosti, když se podívám, tak z vlny se vidím částici. Vznikne takzvaný jako kdyby hrot vlny, to popisuje fyzika, a to je ta částice. Takže všechno má duální charakter a já jsem to rovněž, a dovolím si zopakovat to ještě jednou, když se třeba díváte na mě svým okem, tak mě vidíte, že jsem nějaká osoba, která tady drží mikrofon v ruce, ale kdyby vaše oko dokázalo jít na kvantovou úroveň, což je subatomární úroveň, ještě níž než proton, neutron, elektron, ještě níž, tak byste viděli, že tady před váma stojí takový obláček mlžnej částic, které, protože se na mě díváte, tak nabírá tu podobu, jakou mám. A kdybyste se na mě nedívali, no tak není žádný důvod, abych já tady stála v této podobě. Já prostě bych se rozplyzla a teď vás jako nutím kvantově myslet. Možná je to pro vás chvilku těžký, nebo bude, ale pokud nezaměříte vaši pozornost, bez ohledu na to, jak vám to teď připadá, že to není možné, je to tak, prostě věda to jasně popsala rovnicema a je to skutečně tak. Pokud zaměřím na něco pozornost, tak to vnímám. A nabere to nějakou podobu. Takže můžete si to připodobnit i tomu, zase můj jako oblíbený příklad, třeba existuje takový hudební styl, že hip-hop. Já neposlouchám hip-hop, ani netančím hip-hop, takže já nezaměřuju pozornost na hip-hop a pro mě hip-hop neexistuje. Kdyby mě někdo neustále jako třeba netlačil, že podívej se tady na hip-hop, nebo co si, já bych ani nevěděla. Prostě já vůbec nevytvořím ten kvantový obraz jakéhosi hip-hopu, protože mě to nic neříká. Takže to, jak stvořitel stvořil tady tu iluzorní realitu pro vás, tak rovněž on vlastně jakože vás žádá, abyste si uvědomili, že i vy sami se vytváříte tu realitu. To není jenom on, že on to dělá za vás. On vám dal všechno. Nástroje, iluze, vaše talenty, všechno vaše schopnosti a vytvořil prostě tu scenérii, ale vy se vytváříte tu konkrétní iluzi, ve které žijete. Něco tam pustíte, něco tam nepustíte. To jako se asi shodneme, že prostě jsou některé věci, které do vašeho života nepatří, protože vás to nezajímá. A to je přesně ono. Takže on potřebuje, abyste svůj život, vlastně tu vaši iluzi, ve které žijete, abyste si upravili tak, aby tam bylo pouze to, co vás zajímá. Nepouštějte tam nic, co vás nezajímá. A jakmile vás, jak si on donutí se zamyslet nad tím, že si přestanete nechat narušovat váš energetický prostor tím, že vám ten někdo pořád něco tlačí, nějaký řeči, bez se chci sama bavit o něčem, o čem vy se bavit nechcete a pořád vás tam bude tahat, tak vy prostě budete vědět, já to nechci poslouchat, já se s ním o tom nebudu bavit. A změníte téma nebo odejdete. Prostě budete si držet čistý váš energetický prostor. A protože všechno je energie, E rovná se MC na druhou, toto je energie, toto všechno, tak budete rovněž vědět ze školy, že energie má nějaké znaménko. Buď je ta energie negativní, má znaménko mínus, anebo ta energie pozitivní, má znaménko plus. Ta, která je negativní, tak ta úplně nejnegativnější energie je strach. A úplně super nejnegativnější je strach ze smrti. Takže protože tam se strach o život, ten strach ze smrti. Takže všechny strachy, jaké si vymyslíte, i o své dítě, i to je energie negativní. Protože proč byste se měli, tak zase vám dám příklad, v naší rodině
maminka mého milovaného manžela, ona se pořád jako obává, že se nikomu něco stane. Tak já si pamatuju, jak když jsme ještě bydleli v Praze v 11. patře, tak já jsem prostě ve 12 v noci přišla z práce a už zvonil telefon, jako jestli jsem OK nebo ne, protože můj muž byl na nějaké misi. A já jsem říkala, ale já jsem nic, jako nic se mi nedělo, já jsem se bála, že se něco stane. A tak jsem říkala, tak ale já jedu tím výtahem, může se utrhnout, jako to se nebojí, že se utrhne ten výtah? No a tak prostě všechny tyto strachy jsou nízkovibrační. Ty vám způsobují, že jste neklidný, že se nemůžete soustředit na jiné věci, nemůžete se zamyslet nad tím, proč něco se děje. Takže toto jsou mínusový znamenka. A potom jsou plusový znamenka, že něco děláte tak, že jste šťastný, máte radost. A to jsou plusový. A určitě moc dobře víte, že když někde hoří, tak nebudu ten oheň hasit tak, že přidám ještě k tomu sirky tam nahážu nebo dříví. Nebo když bude nějaká záplava, tak já ji nebudu řešit, takže tam ještě připustím, prostě ještě tam pustím tu další řeku, aby vyřešila tu záplavu. Takže jakmile se objeví něco, nějaký problém, tak nemůžete ho řešit větším problémem. Takže pokud je někde nějaký válečný konflikt, nelze válečný konflikt, který má nízkou, extrémně nízkou vibrační hodnotu, nelze ho řešit tak, že budu buď živit tu myšlenku na tu válku, nebo tam půjdu dokonce zabíjet někoho, nebo budu přispívat k tomu, že budu prostě podepisovat hlavy nějakého děla, aby to tam poslali. Neexistuje. Takto nízkovibrační věci se musí řešit, a zase to použiju to slovo láskou. Pošlete tam soucit těm lidem. Nemůžete s tím nic udělat, protože častokrát si asi uvědomujete, že i to, co z těch médií na vás jde, tak to je nafixlováno. To je prostě jeden fixl na druhém, aby to řešíte, diskutujete, prostě cosi, co třeba ani není pravda, že to video ani není pravé. Takže není možné, abyste se nechali vtáhnout do této vlastně jako pro váš intelekt směšné pasti, že někdo vám bude nabízet takový jako nepříjemný vraždy, co kdo zemřel na silnici, co se prostě kde stalo a tak. A že vy se jako necháte do toho vtáhnout, aby to o tom přemýšlet, nebo si řekl, no to je hrozné, to je pryč. Tato rekvizita vás nezajímá, pokud vás nezajímá, pokud ano, tak fajn, živte to. Ale pokud vás nezajímá, pryč, nebudu to poslouchat, nebudu to číst, nebudu se dívat na videa, které mi zvedají adrenalin, prostě ze kterými není dobře, nebudu. Budu se dívat jenom na to a poslouchat jenom to, co mi dělá dobře, protože já si udržuji svůj energetický prostor a ideálně na té nejvyšší vibrační hladině, což je to nejvyšší znaménko plus, kterého můžete dosáhnout. A toto jsou, to, co vám vlastně teď říkám, to jsou takové jako úplně hmotné, 3D hmotné návody, jak mít vlastně jako dobrý život. Nebudu se věnovat tomu, co mě bolí. Nebudu tady někdo neustále něco říkat, co já poslouchat nechci. Nebudu to poslouchat. Prostě jdi si to říkat někomu jinému nebo být sticha, prostě nech mě být. Říct ne. Jakmile vyjádříte svůj názor, ano, ne, to je ta vaše svobodná vůle, no tak je to jasné. Pokud ne, ne. Ale už se tam nenechte nikdy vtáhnout. Pozor na to. Nikdy. Řekněte si, ne, já to tak řešit nebudu, nechte mě, prostě mě nezajímá tady nějaký válečný konflikt, nezajímá mě tady pan Fiala v našem případě podobně. Nebudu. Ale jenom držte tvar a držte tu linii a nenechte se tam stáhnout. A uvidíte, jak pomaloučku budete, jak ten Jára Cimrman, driftovat na té kře, až se dostanete k tomu severnímu pólu. A není to žádná bajka, není to žádná sladká řeč, je to o tom, že tento vesmír je čistá, láskyplná energie, E rovná se MC na druhou, hmota rovná se energie a ta hmota bude vypadat tak, jakou energii vy dáte. A je to na vás, jakou energii vy dáte. Jestli jí dáte energii zášti, zloby, nevím prostě čeho, anebo dáte energii té lásky a ta energie lásky zahrnuje v sobě všechny ty dobré lidské vlastnosti. Takže já tady nejsem nějaký prostě sektář, který by vám jako tady říkal nějaký nasládlý slova. Já mám jenom v slovech, které, a proto jsem se ani netroufala mluvit slovensky, že já nemám tu terminologii už. Prostě chci vám dát takové obrazy, aby vy jste to do sebe nabrali jako obraz, nikoli nějakou větu, která má nějakou gramatiku, i když já se snažím, aby měla i tu gramatiku, ale obraz, abyste pochopili, že ve vás je ten stvořitel, ta částice ve vás, on se projevuje ve vás, nazvěte to energetická částice, mě to jedno, ale to je on.
a on přes vás prozkoumává ten prostor, ve kterém vy se vyskytujete. A to, co by si on určitě moc přál, aby váš intelekt plus vaše úroveň vašeho vědomí a vnímání vám pomohly k tomu, že pochopíte, že cesta z této iluze dál, protože ta duše nakonec se chce vrátit k němu. On to odhodil a chce, abychom se všichni k němu vrátili, ale aby jsme mu přinesli spoustu zkušeností, nádherných zkušeností. Takže pochopíte, že cesta k němu není přes zuhření, nadávání, záště, závisti, nevím prostě co, ale cesta k němu je přes tu lásku, přes to dobro, protože on je čiré dobro. A to, že to tady vypadá tak, jak to vypadá, náš svět je duální. Abychom mohli pochopit, že něco je krásné, musíme zažít něco, co je opravdu hnusné. Protože jinak bychom nevěděli, že to je krásné, my bychom si to, prostě bychom to nepochopili. Nevěděli byste, že něco je horuce, kdyby něco nebylo ledově studené. Prostě tento svět je duální a my se tady učíme. A i ty další světy, kam se ta duše posouvá, jsou duální, ale už netolik. Už se to blíží té harmonii a už není potřeba láska, nenávist, tma, den, černý, bílý. Už ty, vlastně ty polarity se přibližují k té harmonii a čím dál blíž jsme k němu, odkud jsme přišli, tak tím více blížíme k té harmonii, která on je čirá harmonie. On je vyvážený žensko-mužský princip, tak, jak byste vy měli být vyvážený žensko-mužský, abyste dobře reagovali na všechny situace, které se vám dostanou do cesty. A můžu vám říct, že pokud zjistíte, že najednou váš život se sklidnil, že je harmonický, že je pěkný, že vám už do cesty nejdou nějaké absurdní, prostě hnusné nebo nějaké nepříjemné situace, tak věřte, že to vypadá, že jste složili přijímací pohovory dál, protože jste vyřešili všechny situace, proč ta vaše duše sem přišla a vyřešili jste to, už nemáte co řešit. Takže pokud pořád se zmítáte v nějakých negativních čemsi, tak pořád jste nevyřešili. Pořád vám to jde do cesty, abyste se nad tím zamysleli. Co to chce být? Co to po mně chce tato situace? Použijte svůj úžasný intelekt, použijte svůj úžasné vědomí a zkuste to poctivě zanalyzovat. A pokud ale vidíte ve svém životě, že váš život je harmonický, že jste se přestali hádat s lidma, že najednou v té práci je to dobré, že si ani nevzpomenete, abyste se podívali na zoznam sk nebo seznam cz, to vůbec jako tam nechodím, tak najednou zjistíte, že asi prostě driftujete na té kře a už ten vesmír, ten stvořitel nemá žádný, on vás nebude neustále cemperovat na tom samém, prostě on nestrácí žádnou energii. Jakmile pochopí, že jste pochopil, výborně, dál a dál a dál. Ale není to skokovité, je to prostě pozvolné. Takže jakmile začnete cítit ve svém životě, že vám je dobře, že ta harmonie kolem vás je, no tak driftujete. A driftujete tam, kam se všichni chceme dostat a říká se tomu zlatý věk, nebo satya yuga, nebo já prostě už to je jedno, ale to jsou pouze, nebo 5D, to jsou pouze terminologické, to je terminologie, aby jsme věděli, o čem se bavíme. Ale tam se nejde žádným skokem, že byste, nevím, dneska končí starý rok a zítra začíná nový a prostě přijde nějaká změna. Ta změna přijde velice pozvolně, to není žádný skok. Neprobudíte se v nové realitě, jo? Že prostě najednou byste byli, byste nechápali, kde jste. Je to pozvolné, ale to, že jste na té cestě tam, kam je potřeba se dostat, protože to je práce každého jednou, každý jste tady za sebe, to není žádný vůdce, tady se nepostaví, že by řekl, pojďte za mnou a já vám ukážu, kudy do zlatého věku. Nic takového. Je to vaše mravenčí práce, abyste se osvobodili těch nízkovibračních emocí, citů, těch projevů vašich, abyste se dostali do těch vysokovibračních, protože ta vibrace, čím je vyšší, tím je blíž k tomu stvořiteli. A vibrace znamená to pozitivní znamenko energetické v tom prostoru, kde se vyskytujete. Takže toto je jako by ten princip. No a zákon jednoty, tím to mělo začít a já to tím ukončím, protože to je vlastně taková jednoduchá, ale geniální myšlenka. Protože stvořitel se rozprskl tady do toho svého stvoření, a vy jste všichni jednotlivé kousíčky, ve vás to je, tak musíte porozumět, že pokud stvořitel se jaksi projevil ve vás tou částečkou, tak vy jste kousek stvořitele. Pokud ten samý stvořitel, protože on je pouze jeden,
se projevil tady pánovi v zeleném tričku, tak on je taky kousek stvořitele. A protože máte logiku, jakousi matematiku, tak pokud já jsem kousek stvořitele, i pán je kousek stvořitele, tak oba dva jsme kouskem stvořitele a my jsme, prostě to není, my jsme jedno, ano, my jsme jedno. A jakmile pochopíte, že jste jedno, a to nejenom, že jste jedno s lidma, ale jste jedno ze vším, co tady je, protože to je všechno je jeho stvoření. Je to i zvíře, je to i rostlina, je to strom, tak vás nenapadne, abyste vykáceli les, proto abyste prodali dříví. Nenapadne vás, abyste se chovali špatně ke zvířatům, protože víte, a vůbec vás už nenapadne, abyste ublížili jiné lidské bytosti. Protože pokud ublížíte jiné lidské bytosti, třeba, že byste se nechali naverbovat do nějakého válečného konfliktu, tak ublížíte stvořiteli a rovněž ublížíte sami sobě. A lidstvo má tady nějaké kolektivní vědomí. A to kolektivní vědomí je to, co každý jeden člověk tam přidává. Ty zkušenosti. Jak řeší problém. A v tomto světě, v této iluzi, můžete, domnívám se, zcela jistě počítat s tím, že nic nestojí, prostě všechno je iluze, všechno je pomíjivé, rozpadne se. A jediné, co z této iluze stojí za to, ale za to jako s velkým to, že to je opravdu to a to je to, co ten stvořitel chce, je vaše zkušenost, kterou tady získáváte, protože on chce ty zkušenosti. On nepotřebuje vaše auto, jemu to jednou si takhle prostě stvoří a má auto, ale on potřebuje vaši. On potřebuje prostě sbírku všech zkušeností, které vy jste nazbírali, a nejenom v tomto životě, ale i v těch inkarnacích předtím, které si nepamatujete, protože to je taková, jako, to je takový ochranný mechanismus, aby vás to nezlomilo, protože tam jsme teda nadělali hrozné věci a hrozné věci nadělali nám, ale někam jsme dozráli a už neděláme hrozné věci, taky nedělají hrozné věci nám. Takže on chce ty zkušenosti. A čím více blížíme k tomu bodu zlomu, a čím víc jste zralejší jako duše, tak zase opakuju, to není z jeho zlomyslnosti, ale on je vtipný, prostě on chce jako ze všeho jako vytáhnout, jako vyzbírat, prostě, jako když je borůvkový keř, tak on prostě chce i poslední borůvku ještě se sbírat, protože oni stojí. Tak vás vystaví absurdním situacím, protože chce vědět, jak vy se tam zachováte. A absurdní situace, třeba to, co nás může teď čekat, je, víte, sledujete trošku tak očkem politiku, třeba už to jako nestudujete, tolik ale přehled máte, tak asi cítíte, že to, jak to dál bude, tak záleží prostě, co ta Amerika řekne. To je asi odtaď to všechno ten výtrvané a jak ty volby tam dopadnou a tak. No a tam vlastně, a teď jsem zapomněla, proč jsem to chtěla říct. No to je jedno. Co jsme, zákon jednoty, no to je tak, Ameriko, jasně, tak asi máme politiku pustit, to asi proto mě někdo přestříhnul rád. Takže zákon jednoty znamená, že nikomu neublížíte. Nikomu schválně neublížíte, protože budete vědět, že všichni jsme jedno. A nejenom, že neublížíte, ale moc rádi tomu, kdo potřebuje vaši pomoc, pomůžete, protože tady tou aproximací pomůžete vlastně sami sobě. A možná znáte ten pocit, když jste někomu pomohli, a jako ne tak, že byste řekli, a tady ti pomáhám a prostě jsem zvědavá, co si s tím dáš. Pomůžete třeba tak, že on ani neví, že jste mu pomohli, a najednou vidíte, jak on rozkvetl, jak mu to pomohlo. A ten pocit, znáte ten pocit, ten nádherný pocit, že jste někomu pomohli a nechcete žádnou satisfakci. Nechcete vědět, když někomu poskytnete nějaké finanční zdroje, co s tím udělá. Mně to je jedno. Já chci poskytnout finanční zdroje, ať to použije na co uzná za vhodné, ale mám extrémně dobrý pocit, že třeba v této situaci jsem mohla udělat toto, tak jsem pomohla. Ale to jsou prostě finance. Jinak můžete pomoct jako čímkoliv jiným a ten úžasný pocit, který potom přijde, no tak to je to, co vlastně, to je to, co jde. Jako nejde o to, že tady jsem si jako, mám hromádku a koupím si s takovou dovolenou. Vlastně to, co vás i s tou dovolenou zajímá, jaké to tam bylo, že? A může to být úžasná dovolena na nějaké chalupě prostě někde. A stejně úžasná může být za nějakých 500 tisíc českých korun, nebo kolik je to euro. Ale vůbec nejde o to, v jaké iluzi budete získávat tu zkušenost, ale jde o to, s kým tam budete, jestli vám tam bude krásně. A to je to, prostě je to jedno, jako v jaké iluzi to zkušenost získáváte, ale to je vlastně to, co ten stvořitel chce. On chce od vás zkušenosti. Všechno je prostě, tato hmota je nebo není, to je fuk.
To je fuk, to je prostě, to je takhle iluze. Ale ta zkušenost, kterou vy získáte, tak to je ta vzácná měna, kterou on potřebuje, abyste mu přinesli zpět. No a protože všichni víme, že jsme jedno, no tak nemůžeme tady vlastně, jako nemůže přes nás projít myšlenka, že by nás někdo dokázal zaangažovat do nějakých událostí, které jsou nízkovibrační. Ty válečné konflikty neustále, nebo nějaké, nebo i kdybych pracovala na nějakém úřadě a dostanu tady prostě přípis od svého nadřízeného, že mám tady vydat nějaké další lejstro a vím, že to jenom jako vyprudí lidi úplně, tak každý na své úrovni, kde se vyskytuje, umí to ovlivnit. A jak člověk dostane nějaký úkol, tak já moc dobře vím, jak to chodí, tak ten úkol můžete vyřešit tak, že ano, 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 vyřeším ho na 100% a ještě si chci blejsknout, anebo ho vyřeším jako tak, nějak to prostě vyřeší. Takže pokud nemáte tu odvahu, abyste se postavili nějakému prostě příšernému příkazu, no tak zkuste mít aspoň tu odvahu, že to nevyřešíte jak by floš, ale vyřešíte to tak, abyste nikomu neublížili, nebo abyste minimalizovali následky svého jednání. A potom zjistíte, že vám to prošlo, že to vlastně jako je možné. Nenabádám vás k anarchii, pouze vás nabádám k tomu, abyste se snažili nikomu neublížit, protože i tady nějaký zákon zase, když ublížím, tak to zase přijde na mě. Takže držte toto v patrnosti a vlastně to je taková, jako, takový jednoduchý návod. Pokud chcete, aby vám bylo dobře, tak prostě kolem sebe musíte to vytvořit dobře a vězte, že všichni, co jsme tady, jsme vlastně jako skutečně jedno energeticko-informační pole, pole nádherného vědomí, které je založeno na lásce, na ničem špatném, na lásce. Jenom my jsme nedokázali pochopit v této dualitě, že nemáme si vybírat tu tmu, ale to světlo. A ne to hnusné, ale to pěkné. Ale učíme se to. A teď už vlastně bychom to mohli chápat, protože ten mozek nám to umožňuje. Tak tolik asi k tomu zákonu jednoty a k tomu, jak si vlastně jako vytvořit. Protože vy si tvoříte tu vaši iluzi. To není žádnej blav, je to tak. Jak si sami zařídíte obývák nábytkem, který je podle vašeho vkusu, tak stejně si vytvoříte svoje energetické pole, ve kterém žijete. Takže nepouštějte tam lidi, kteří vám vadí. Nedívejte se na nějaké pořady, které ve vás způsobují nějaké pocity, že se vám to nelíbí. Neposlouchejte hudbu, která je hnusná, vypněte to rádio. Takže regulujte, co vám, protože tato iluze, která bohužel je v rukou těch, kteří chtějí vás stáhnout na tu energeticky nejnižší stranu, protože oni z těchto energií žijí, tak oni vám budou neustále podsouvat nějaké tady pride. Prostě v Praze měli pride, chodili tam po Václaváku borci s holým zadkem a měli masky psích hlav. A někdo si říká, no to je ale děsné, ukáž další obrázek, co, podíval se na to video. Ne. Jakmile to vyhodnotíte, že tato rekvizita vůbec s váma nerozonuje, pryč, ať si chodí, kdo chce s holým zadkem, kde chce, prostě ať si chodí, vám to je jedno. Vy tam nebudete s tím holým zadkem chodit a rovněž se na to nebudete dívat, protože jakmile se na to díváte, tak podporujete ten takzvaný energetický egregor, to je jako kdyby sumář té energie, která tvoří tu hmotu, kterou vy pozorujete, jako někdo, kdo s holým zadkem chodí a má na hlavě tu psí masku. Takže dávejte si vlastně pozor i na to, na ty myšlenky. A to bude ještě poslední, co bych vám chtěla říct. Víte už moc dobře, že není hezké od vás, že zmete prostě klacek a někomu majznete tím klackem, protože mu ublížíte a chápete, že byste to dělat neměli. Chápete už rovněž, že není opravdu pěkné, když o někom jako hnusně mluvíte, pomlouváte a tak. To chápete. No ale protože vaše myšlenka je hmotná, je to energie, kterou vlastně vy vytvoříte tu myšlenku nebo zachytíte nějakou myšlenku, pak ji dáte emoci té myšlence a ta emoce, kterou ji dáte, tak udělá, jestli to energetický mínus nebo plus, ještě jako víc, takže vytuní. Takže to, co je nutné, abyste zkusili rovněž, a to je velice těžké, kontrolujte své myšlenky, protože jakmile můžete totiž mít pocit, že nikdo za ten váš obličej nevidí. Vy si můžete prostě nechat tou hlavou honit prostě jakýkoliv humus s prominutím a pokud se budete usmívat a nikomu nebudete nic ošklivého říkat, nikoho nemajznete klackem, tak si myslíte, že jste z obliga. Pozor, velká past této iluze. I vaše myšlenky jsou hmotné a myšlenka, pokud dostatečně dlouho ji
obděláváte zprava zleva, dáváte jí nějaký tvar, že někoho nenávidíte nebo přejete mu, aby cosi, tak se to nakonec stane, protože vy vytvoříte z toho, jenom z té vlny elektronu, vytvoříte částice, vy se tak zaměříte na to, že to vytvoříte. Může to být nějaká vaše soukromá myšlenka, která je hnusná, směrem k vašemu sousedovi, tak vytvoříte egregor negativní energie, který ale je zaměřen prostě tady lokálně na toho chudáka a pak mu teda třeba navodíte, přivedete mu nějakou chorobu nebo cosi. Ale pokud budete svými myšlenkama živit i egregor nějakého násilí, něčeho, co vám podsouvají mainstreamová média, takže mnoho a mnoho lidí zachytí tu myšlenku, drží se té myšlenky a vy se jako připojíte k tomu egregoru, no tak vy to přiživujete. A myšlenka je stejně hmotná, má částicový charakter a jakmile prostě příliš mnoho lidí začne něco řešit negativního, no tak vznikne taková hrouda, takové příšerné energie, kterou rozpustit je těžké. Takže a dávat si pozor na myšlenky je extrémně obtížné. To je ta největší past asi tohoto systému, této iluze, protože vy si neuvědomujete, že vám do hlavy, že se jako zamaskujete za svůj obličej a je to. Není to tak. Jste kvantové bytosti, které prostě zachytávají a zpracovávají nějaké myšlenky a to, co je potřeba, nepouštět si žádné jako negativní, je to těžké. Takže já vždycky jako moje rada je, jak jsem na sobě vyzkoušela, když vám někdo, máte pocit, že pořád se něco vrací jo, nějaká, a nemůžete tu myšlenku odehnat, zpívejte si v duchu. Začněte si v duchu zpívat nějakou písničku a třeba veďte ji do šarištiny, potom ji zkuste převést do maďarštiny těmi slovy, které znáte. Kreativita, kreativita. Vemte jakousi odrhovačku, to je skákal pes přes oves, to je jedno, a převeďte ji tam, anebo tam. A jakmile začnete kreativně cosi v hlavě tvořit, tak uvidíte, že to, co vám tam neustále buší, a vy se toho nemůžete zbavit, prostě zmizí, protože vy se soustředíte na tu tvůrčí práci. Jako, nebo jako kdybyste malovali obraz, taky tak klouznete do té tvůrčí práce, že nevidíte, neslyšíte, najednou je večer a tak. Takže myšlenka prostě, která vám tam jako pořád půjde, že někdo vám to jako to zaže, musíte jako aktivně ze začátku zahnat. A je to jako opravdu těžká práce, protože to tam zase půjde, zase to tam půjde. Tak zpívat si, ale jenom v hlavě, nemusíte nahlas zpívat a prostě to vás nikdo neslyší, tak, že neumíte zpívat, nevadí. Přehazujte si to z jedného jazyka do druhého, nebo nějaký obraz si tam třeba dejte, který víte, že vždycky to bylo krásné. Někde jste byli, představte si nějakou situaci, kde vám bylo dobře. Jako dítě třeba, prostě kde to bylo nádherné. A když začne toto přicházet, hoďte si to tam okamžitě. A je to jako těžká práce ze začátku, ale potom postupně se to zautomatizuje, už vám vůbec nepřijde, že na tom pracujete aktivně a už vlastně, jakmile se budete dostávat do té harmonie, tak ani ty negativní myšlenky už přicházet nebudou, protože nemají odkaď. Vy už se nebudete kontaktovat s někým, kdo vám bude nadávat nebo podsouvat nějaké prostě nepříjemnosti. Takže je to skutečně ta revoluce, která je před náma, a teda ta hruška už je totálně přezrála a už jsme tam, tak je potřeba, aby lidi porozuměli, že se tady neobjeví žádný spasitel, žádný druhý příchod Krista. Druhý příchod Krista, prosím pěkně, znamená to, že vy sami v sobě objevíte toho stvořitele, protože to, co sem přišlo, tak v podobě Krista, to bylo takzvané kristovské vědomí. To bylo velice pokročilé, láskyplné vědomí. A lidé, nebo teda ta církev, to spersonifikovala do jakési osoby, kterou pak pověsila na nějaký kříž a prostě udělala z toho takové jako modloslužebnictvo. Ale druhý příchod Krista, protože jsme skutečně tam a ten vede k tomu novému světu, který chceme budovat, protože rozumíme a cítíme, že ten starý nám nevyhovuje, už to nechceme. Tak to není, že přijde někdo a bude chodit a kázat, ale vy všichni v sobě máte objevit, že máte v sobě to kristovské vědomí, které je ta čistá láska. Takže budete žít lásku, vdechovat lásku, vydechovat lásku a všechno, co kolem vás potom bude vznikat, bude nádherné. A já vám děkuji, že jste si to poslechli. Děkuji vám moc.